Volka nebo kluk, je to asi fuk, když je hluboká a čtvrtí strom. Volka nebo kluk, teď už je vnuk. Budeme na primě! Nebude to na primě se to točit, když... Tak bude nebo nebude? Nebude. Bude. Ty volám mami, ona uteče. Ona říkám, že uteče. Tak budeš utíkat za ní. Tak budeš utíkat za ní. Nebuď sprostá, co když to bude na primě? Nebude to na primě.